Pavle, tvoje hodnocení utkání, do kterého jste vstoupili excelentně a po 5 minutách jste vedli 2-0. No tak to, že se nám povedlo také brzo dát 2 góly, nám samozřejmě pomohlo, ale potom přišla ta naše kravina, že jsme si v zápětí gól nechali dát a zbytečně jsme si to zkomplikovali a přistoupili jsme nahoru Olomouce. My jsme hráli hodně nahoru dolů a bylo takový neklidný, neměli jsme střed pole, takže tohle je škoda, to jsme pak zlepšili až ke konci toho poločasu a díky tomu jsme to udrželi. A co tvůj gól, jak jsi ho viděl? Tak to byla dobře kopnutá standardka, my jsme to trénovali tenhle týden, říkali jsme si, že se na to musíme soustředit, takže dobře koplí, dobrý náběh a povedlo se to trefit. Krom jednoho gólu neměla Olomouc moc příležitostí. Ale byly nepříjemný, jak ty balony za obranu, když jsme nepobrali ten náš druhý balon, to bylo těžký, ale poradili jsme si s tím a jsem spokojený. A Boleslav dnes dala 2 rychlé branky. Máte pravdu. Ne, tak ten začátek se vyvíjel pro nás dobře samozřejmě, ale pak jsme si nechali dát zbytečně gól a zase ten zápas jsme dramatizovali, takže byla to škoda si takhle nechat dát gól. Jak jsi viděl svůj gól? Tak Magi tam dostal balón a pak už mi to jenom prostrčil. Viděl jsem, že brankář vyběhl, tak jsem se ho snažil obhodit a pak už stačilo trefit bránu. Jaký to je porazit Olomouc, když pocházíš z Olomouce? Tak už je to delší dobu, samozřejmě vždycky na ten zápas se těším a jsem rád, že jsme vyhráli.